šanci, když už to v závěru vypadalo na remízu, tak přišla branka, která všecko změnila. Krásně trefený, my už v té 90. minutě jsme to měli dohrát na jejich polovině, ale nestalo se tak a trefil to krásně. Ta ztráta mrzí, protože po první půli, ve které byl Jablonec klub lepší, jste hru vyrovnali a moc nechybělo, abyste opravdu vyválčili pěkný výsledek. Přesně tak, já si myslím, že i když místama byl Jablonec silnější na balonu, tak my jsme tam měli taky zajímavý situace a zajímavý tlak, ale bohužel byl dneska Jablonec efektivnější. Co se změnilo za ten týden, kdy na stínadla přišel Standa Hejkal, jak se vše proměnilo? Tak myslím si, že nebylo za tolik času, protože změna trenéra přišla někdy v úterý a ve středu byl zápas, takže těžko se za pár dní něco udělá, ale myslím si, že si to potřebuje víc sednout. Mám dneska to vypadalo, že máme nějakou tvář, nějaký herní styl, který si myslím, že bude platit, ale chce to víc času a hlavně víc času na to natrénovat. Změnil se třeba ten systém hry, hrajete nyní na tři stopery, což znáte zvláště ty, protože pod trenérem Hejkalem si hrál v juniorce. Jaká je to změna v tom systému pro tebe jako pro stopera? Pro mě je to k lepšímu, protože hraju na pravý straně, mám to na svoji silnější nohu a myslím si, že když se ten systém naučíme hrát, tak si myslím, že budeme určitě úspěšný, protože těžko se to brání, když to ty týmy opravdu umějí. Změnilo se třeba i nějak bránění standardek nebo všechno v tomto směru taktickém stalo přistejné? Tak to asi nebudu prozrazovat, co všechno se změnilo, ale prostě nějaké ty změny byly potřeba, protože tak, jak to bylo doteď, tak nějakým způsobem nefungovalo, takže určitě je potřeba něco změnit a, jak říkám, se to víc zase víc času. Pomohl ten týden i hlavě, že jste trošičku začali myslet jinak pod novým koučem? Hlavně se vyhrál ten zápas ve středu v poháru, to si myslím, že nás nakoplo, teď jsme zase dostali ránu v poslední minutě, takže do Plzně to bude těžký. Jakub Hora, autor jediné branky Teplic, je ní hodně zklamaný, protože Teplice sahaly po bodu. Jo, tak určitě jsme zklamaný, myslím, že jsme celý zápas odmakali, na ten zápas jsme se připravovali, Jablonec byl silnější na míči, rozhodně první poločas, my jsme pak něco změnili, už si myslím, že to byl druhý poločas, byl taky vyrovnanější, my jsme to odmakali na maximum a v 90 minutě dostaneme takovýhle. Já si myslím, že to je parádní gól a bohužel my jsme to nějak neeliminovali, že bychom vystupovali nebo něco, hrozně nás se ztráta mrzí. Říká, že jste v poločase něco změnili, Jablonec se zdál na vás nachystaný, takže ta změna asi byla nutná. Jo, tak on už vlastně, jsme to viděli první poločas, byli na nás nachystaný, přesně věděli, co budeme hrát a vlastně asi nějaký 20. 25. minutě trenér už zareagoval a vlastně od poločasu jsme to hráli úplně. No. Teď k tvému gólu, byl na dlouhou nohu po té, co Patrik Žitný výborně vybojoval balón. Tušil jsi, že toto se může stát a proto si do toho prostoru naběhl? Tak vlastně přede mnou byl Vaňousa a to byl vlastně jediný prostor, kam já jsem si mohl naběhnout. A Pátě to tam dobře dal, i když to šlo trošku na dlouhou nohu, tak to hřiště začátku bylo mokrý, takže jsem to ve skluzu trefil tak, jak jsem to trefil. Bylo to myslím tečovaný a zapadlo to tam. Jak autora gólu mrzí, když vlastně nic neznamená? Tak samozřejmě, že to je, dá se říct, vůbec k ničemu. Kdyby to byl aspoň ten bod, my jsme to samozřejmě chtěli zvládnout za tři body, protože tabulka vypadá, jak vypadá, ale když dáte gól a vlastně prohráte, tak sice pro vaše sebevědomí je to dobrý, ale je to úplně k ničemu. Navíc v poslední minutě, takže taková psychická rána po té, co jste se zvedali. No samozřejmě, no, tak vlastně byli jsme potrestaní. Když to tam řeknu, když se to sere, tak se to sere a prostě tenhle gól tomu dal takovou tu korunu. Jak ty celkově hodnotíš změny, které se tady staly, jak mužstvu prospěly? Tak pro nás to byl obrovský impuls a já si myslím, že dneska to tam bylo vidět, že vlastně to nasazení od nás bylo maximální, trenér, vlastně oba dva trenéři to po nás takhle chtějí, takže uvidíme do budoucna, ale snad to bude jenom pozitivní.